Moje milé dámy a moji milí pánové, já se teďka hodně zabývám svojí novou službou, která se jmenuje Síla sakrálu. A musím tedy říct, že je to úžasná práce, velmi zajímavá a dobrodružná, protože sakrál v sobě skrývá obrovskou sílu, obrovské dobrodružství, obrovskou vášeň a sakrál je to, co generuje radost, ale zároveň se tou radostí živí. A musím teda říct, že ke mně chodí hodně dámy, které mají výzvu v oblasti vztahu. A to samozřejmě patří do toho monopolu, toho sakrálního centra. Takže my se teďka hodně zabýváme láskou, hodně se zabýváme radostí v oblasti tvořivosti, v oblasti sexuality. A já to v sobě všechno ukládám, abych potom mohla vytvořit větší produkt, který vám pomůže zacházet a tvořit se svojí druhou čakrou, se sakrálním centrem. Tak jo? Poslechněte si náš podcast Žijeme Human Design, tam se o tom určitě dozvíte víc. Tak a teď už se pojďme podívat na příběh další ženy, hrdinky, která zvládla ty začátečnické potíže, které má každá žena nebo maminka v začátcích podnikání a dotáhla své podnikání na určitý level skvělosti. Do určitého mistrovství. Takže už letí k vašim uším. Dobrý den, mé milé posluchačky podcastu Srdeční záležitosti. Je tady další díl podcastu Srdeční záležitosti a s ním další skvělá zářivá žena a tentokrát je to Věra Švach. Ahoj. Ahoj, dobrý den všem, všechny vás zdravím a jsem ráda, že tu můžu být. Hele, Věrko, já jsem tě teďka chtěla představit a já jsem zapomněla to, co jsem si napsala na ten papírek. Takže já to s dovolením přečtu. Věrka Švach je koučka a mentorka pro připravené a odhodlané ženy na cestě. Pro ty ženy, které už chtějí víc. A my se dneska budeme hodně bavit o vizi. Ale ještě předtím bych chtěla říct, že Věrka je, kromě toho, že je koučka a mentorka, tak je také podcasterka a také spisovatelka. A to bych nerada opomněla. Že je to tak, Věru? Je to tak, ano. Podcasterka jsem. Nyní postupně produkuji už pátou sérii mojeho podcastu Na cestě a moc mě to baví. Předpokládám, že tebe taky. Já věřím, že podcast má hluboké kouzlo. Jde hlouběji, než jenom když si něco čteme. A moc mě to baví i z pohledu tvůrce. Jednak ráda poslouchám podcasty, ale taky z pohledu tvůrce tvořit a sdílet, co niterně cítím. A v tom podcastu mě to jde tak nějak přirozeně. Prostě jenom povídám, jak to vnímám. Mm-hmm. A spisovatelka to nevím. Já zatím říkám autorka knihy. Tak. Vnímám to tak, že spisovatel už třeba těch knih napsal víc. Ale také říkám, že jsem autorkou, ale zajímavé je, že tu knihu teď nemám u sebe. Abych ji tady ukázala pro ty, co se dívají na tento podcast jako video, protože se momentálně nacházím v Kanadě u rodiny, u Tchánovců a pár výtisků, co jsem si dovezla, tak už si tady rozebrali. Tak nemám nic v ruce, tak to je možná dobré znamení. Tak kdo chce tu knihu vidět, jmenuje se Také na cestě, tak buď u mě na webu, anebo v knihkupectvích se dá už přesně koupit. Tak. Můžeme se podívat na web a tam si ji můžete koupit, anebo v knihkupectví.
No a my tady pro vás máme takovou rozbušku, já jsem to tak nazvala, protože jsem se Věrce, jak Věrka je ta koučka, takže hnedka jsem nabyla tu důvěru, že tak jsem se jí hnedka svěřila s tím, jakou jsem měla vlastně velikanskou výzvu natáčet podcasty třeba ještě minulý, předminulý rok s koučkama. A přitom ty díly často byly výborné, ale já jsem se na to až tak moc netěšila. Pardon, všechny koučky, které u mě byly v podcastu. Ono se to změnilo a teďka naopak mám velké nadšení natáčet s koučkama a s mentorkama. A proč to tak bylo? No, já jsem si říkala, to jsou ale jako takové nudné příběhy, protože ty životy jsou takové jakoby vyladěné, tam prostě není žádné dobrodružství a já chci mít v těch svých příbězích dobrodružství, protože já chci mít v podcastu odvážné ženy, ne že by koučky nebyly odvážné ženy, ale třeba tady tyhle věci v těch dílech se mnou nezdílely. A já jsem se někdy jako za každou cenu kousek toho dobrodružství snažila jako vydolovat z toho příběhu. A ono to často nešlo. Takže jenomže já si myslím, že s Věrou to bude dobrodružné, ačkoliv je koučka. A jak to máš ty, Věrko, s koučkama a s mentorkama? Děkuji za to přiznání. Je potřeba toto si zvědomovat a přiznávat a naopak o tom otevřeně mluvit, protože když sdílíme naši cestu, tak věřím, že to může hodně rezonovat s druhými lidmi. Možná často víc než sdílení nějakého typického moudra kouče. A já jsem podstatou mé bytosti inspirátor a mým hlavním darem duše je komunikace. Takže jsem se vlastně postupem let rozhodla do toho úplně uvolnit a sdílím svůj život, sdílím ho ráda na sítích, na blogu, v podcastu, v knize. A za ty roky, co to dělám, tak vlastně vnímám, že toto má potenciál měnit životy druhých. A nejenom, že jsem v tom přirozeně, ale vlastně se tím tak hezky aktivuje to, co má v těch druhých lidech. A s tím vlastně souvisí i to, že jsem se úplně uvolnila do mé práce jako kouče a vlastně druhé kouče už nevnímám jako konkurenci nebo jako něco, co bych měla nějak sledovat nebo se od toho nějak inspirovat, protože každý jsme naprosto unikátní. A i jako koučové máme každý zcela unikátní esenci, energii, přístupy, metody, licence. Já jsem teda to taky, tak když už jsme u té upřímnosti, tak já jsem se své oficiální licence vzdala, takže já jsem kouč bez licence. Už mě to nebavilo ani jo, platit a různé poplatky a něco říkám vůbec. Já jsem si za ty roky vyprofilovala svůj vlastní styl, který kombinuje různé metody a racionální i spirituální a vlastně velmi respektuju své kolegy, kouče, mentory a věřím, že máme všichni své místo a všichni jsme obrovsky potřeba, protože doba se tak mění a lidé všichni prochází velkou vnitřní změnou, že potřebují své průvodce. Tak vlastně možná i takhle bych chtěla vyzvat posluchače, pokud cítí, že chtějí pomoc a vedení, průvodce, podporu, tak ať si najdou podle svého citu, podle fakt toho vnitřního volání toho, koho opravdu cítí, že potřebují. Prostor je tu pro všechny. Je to pravda, mám kamarádky, které neprocházejí žádnou velkou seberozvojovou cestu, anebo z jejich pohledu to není. Já třeba vidím, že dělají velikánské kroky v jejich životě. Ale spousta žen ke mně přichází, a to jsou ženy, které nejsou ani z onlineu, nejsou to moje klientky. Ale jsou to kamarádky. Třeba kousek cesty jsme spolu ušli jako kouč. Vlastně jsem byla jejich průvodkyní. Ale oni ke mně přicházejí a říkají, něco se děje,
Jako já skutečně potřebuju někoho, kdo mi bude stát po boku. A většinou to není ani tak, že bych je potom koučovala já, ale oni mi říkají, ty to máš jednoduchý, ty máš kolem sebe tolik inspirativních žen. Ty určitě jako nemáš ty stejné výzvy jako my přízemní lidé, ale já mám úplně podobné výzvy jako všichni ostatní. A taky vlastně oceňuju pomoc kouče, koučů a mentorů. A vlastně pro mě je ale hodně důležitý, a myslím si, že je to důležitý pro každýho, prostě si vybrat, dobře si vybrat, protože tohle je skutečně to, co bude vlastně nějakým způsobem jako rozdělovat tu hru, jo. Jako ten výběr toho člověka, se kterým tou cestou půjdete. A nemusí to být pořád stejný člověk, ale to si myslím, že asi jako úplně největší ta výzva. Ano, máme tady asi bambilion koučů a všichni mají své klienty, ale je důležité najít toho správného v ten správný okamžik. Jak to vnímáš ty? Jo, je to tak. Já osobně taky mám své kouče a průvodce a mění se, ano. Ale za poslední roky mám vždycky někoho. Je třeba pár měsíců, kdy ne, kdy nechávám to Ano. všechno sobě dosednout, integrovat. Jo, oni se věci promění v té každodennosti třeba časem, i při dlouhodobější spolupráci s koučem. Ale mám své průvodce a jsem za to moc ráda a vnímám to jako dobré. Mít už jenom to, že třeba vím, že budu mít to setkání, i když je třeba, nevím, za 3 týdny, tak cítím, že se o to můžu opřít. Jo, že je to určitá, je to fakt opora, jako aha, dobrý, když tak to proberu, jo. A já si vybírám kouče na dlouhodobou spolupráci a tak pracuji i se svými klienty, teď už jako na dlouhodobé bázi. A hodně vnímám takzvané pole, jo? To je takový prostor té spolupráce, který vytvoří buď ten kouč se mnou, nebo já se svými klienty. A opravdu to cítím. Jo? Není to žádné klišé, není to žádný ezokec. Je to opravdu prostor energetický, ve kterém jsme v tom propojení. Někdy je to intenzivnější, když procházíme třeba něčím náročnějším, tak třeba i já jako coach, tak to s intenzivním tu oporu zúžím, jo, to pole pomoci, i když nezasahuju do procesu klienta. Jo. A nebo to rozšířím, jo, kdy cítím, že klient potřebuje více v tom ukotvit, nebo si to dosednout do svojí reality, do každodennosti, jak já vždycky říkám. Takže toto vnímám jako velmi cenné v dnešní době, protože mnoho lidí, žen, je na ty věci třeba samo, jo? Že cítí, že jsou, no, prochází něčím, čemu nerozumí zbytek rodiny, nebo chtějí věci jinak, než fungují v práci a v jejich běžném životě, tak být na to sama je někdy opravdu těžké. Takže mít v zádech toho někoho, jak už říkám, už jenom to, že vím, že se s ním potkám, a tak mi to dává takovou větší jistotu a oporu. Já tu oporu vnímám jako velmi důležitou. Určitě, je to tak, prostě mít někoho, s kým můžete komunikovat cokoliv, ať už jsou to třeba biznisové věci, nebo to jsou osobní záležitosti. No, já když začnu mluvit o biznesu se svým mužem, který je úplně mimo tady online podnikání a už dokonce i mimo podcast, tak on mě vůbec nerozumí. On vlastně ani nerozumí řeči mého kmene. Jo? A, takže to není na povídání si. Já s ním můžu sdílet úspěchy. On mě podporuje. Podporuje mě tím, že mi stojí v zádech úplně jiným způsobem.
Pojďme se teďka podívat na to, my jsme podobně staré, já budu mít 46, ty máš 44, si říkala, já to prozradím. A vnímáme obě dvě vlastně takové jako období přelomu, období něčeho většího, co se otevírá. Každá z nás na to asi pohlíží trochu jinak, ale co jsi se uvědomila zrovna teď, v tomhle období, když je ti 44 let? Mně bude 44 za měsíc. Pardon! Ne, ale když posluchači poslouchají, tak už možná i ano. Ne, já to vnímám jako velmi krásné období a jsem velmi ráda, že ho dokážu prožívat tak jak přítomně. Vědomně by se taky možná dalo říct. A vnímám za poslední, je to rok, přišlo to s tím psaním knihy, díky kterému jsem mnoho věcí v sobě uzavírala. Vnímám to jako jakýsi smír z minulosti. Mnoho věcí jsem si při psaní knihy doprožívala a vnímala jsem, jak terapeutický proces to byl primárně pro mě. A teď, co vidím i u čtenářů, že ta kniha opravdu má potenciál aktivovat různé potřebné uvědomění a nové procesy i ve čtenářích. A vlastně tím, jak jsem uzavřela to něco v sobě, s obrovskou vděčností jsem si poděkovala za všechno, co jsem si v životě ušla a že to nebylo jednoduché a bylo toho opravdu hodně, tak se jakoby možná se douzavřela nějaká osobní karma, to se tak z toho spirituálního pohledu kolem toho 40. věku děje, že se uzavře něco osobního a otevře se prostor pro možná něco kolektivního, nevím, hledám zatím skrze to moje cítění ty správné slova, ale jakoby jsem prozřela do něčeho vyššího a hlubšího. A díky tomu si dokážu i daleko intenzivněji jako uvědomovat a prožívat ty obyčejné momenty v rodině, vážit si zdraví, pracovat na mých kvalitních vztazích s mými nejbližšími, vážit si celé té cesty a té práce, kterou jsem ušla, protože na tom teď můžu stavit a provázet vlastně klienty ještě dál a výš k té jejich jak jednak osobní, ale pak i té vyšší vizi. A jsem za to opravdu vděčná. Jako je to, někdy mám takový pocit, to bude dojemné, až jako bych na té smrtelné posteli byla už teď, s tím uvědoměním, jako aha, tak takhle to je, na tom to opravdu záleží. Toto všechno můžeme, taková fakt fáze moudré ženy. A aha. Je to opravdu velmi dojemné. Fakt je to krásné. Já jsem se teďka taky nedávno tak neuvěřitelně vlastně dojala svojí vlastní životní situaci. Tak ono od začátku roku je to takové jako hodně přelomové. Začalo to tím 1. lednem, který sice by podle té astrologie neměl být nějak významným, ale pro mě významným byl, protože já jsem si tehdy urvala ty vazy v tom koleni a prostě jsem si musela sednout na pohovku, lehnout na postel a já už jsem to říkala mnohokrát, ale pro mě to vlastně bylo přelomové. A tady tahle věc pokračuje. Já jsem se skrze vlastně svoji mentorku, která původně mě měla vést skrze tělo, ale vlastně takovým jakoby energetičtějším způsobem, cvičením. No, ona je mistr kung fu, jo, ale já teda jsem neaspirovala na to cvičit kung fu, ale spíš jako takovým dynamičtějším způsobem, tak v zápětí jsem si teda urvala ty vazy, takže tam to šlo hodně do hloubky a vůbec šlo to i do těla, ale vůbec jsem se jako u toho ze začátku moc nehýbala. A když jsem se začala trošku víc hýbat, tak se mi stala taková jako zajímavá věc, kterou jsem ku podivu měla i naplánovanou a ona se fakt realizovala. Mně se většinou
plány neplní podle plánu. Plní se mi, ale ne podle plánu. Ale já jsem se jakoby zamilovala do svého těla. Takže jsem se zamilovala do své objemnosti a prostě do sebe. Já tak nějak se to prostě stalo. A takže jsem jakoby to všechno přijala a skutečně začala jsem se jako aj víc hýbat a všechno tak jako dělat s tou radostí. A fakt to bylo jako krásný, jo, ale pozor, další level. Takže začaly jít jiné jako tělesné obtíže. A já jsem teda jako po docela dlouhé době šla k lékaři s tím, že mě teda jako něco trápí a že už mě to teda trápí jako docela dlouho a že jsem to pořád odkládala, že vlastně tady byly pořád nějaké jiné věci, jo. Jakože biznis, děti, vztahy a tak. A tak. A teď si Jana konečně jako prostě uvědomila, že vlastně co je jako nejdůležitější. Jakože to se hezky říká, pořád říkáme, dej se na první místo, že a tak dále. Ale jako ve skutečnosti je toto tělo. V některých jiných momentech to bude něco jiného, ale to, co musí fakt fungovat, co je to naše vozítko, je to naše tělo. A no, a takže zase se to jako otevírá jinak. Ale na tom je jako hrozně moc hezké to, že já, ačkoliv teďka procházím takovou zkušeností a otevřela se taková pandořina skříňka, tak já se stále miluju. I tak. A přijde mi to jako velikánské uvědomění a velikánské vlastně i poslání tohle prostě říkat. Takže pro mě je tento věk vlastně taky jako hodně, hodně přelomový a myslím si, že ta změna na mě je aj znát a že je změna znát samozřejmě i v mých podcastech. No, je to tak. O čem je vlastně ta tvoje kniha? No, já možná navážu i na tebe, tady, jak si naznačají tu Pandořinu skříňku a tělo. Ono dojít k takovému bodu té vnitřní spokojenosti a sebepřijetí, sebepochopení právě obnáší ujítí té cesty. Proto já i ty svoje programy nazývám cesty. Na cestě je kniha, na cestě je podcast, Diamantová cesta, Královská cesta jsou mé programy. I s každým klientem ujdu kus cesty, protože jsou témata, věci, které potřebujeme si, nebojím si to říct, odedřít, vymáchat se v nich, otevřít ty Pandořiny skříňky, podívat se na tu pravdu vnitřní. A pak téma za tématem, vrstvu za vrstvou, krok za krokem, skrze ta bahna, skrze ty lži, iluze, masky, skrze ty role, do kterých jsme se dali a úplně nám nesvědčí, se dostáváme právě do toho našeho nitra. Tomu říkám já ta cesta. A možná neobejdeme to, někdy je to kratší, někdy rychlejší, někdy jsou tam slepé uličky a podobně, ale tuto práci vnitřní je potřeba udělat. Takže to bych možná ráda uvedla na pravou míru, že není to, aby to nebyla, aby nevznikla nějaká iluze. Jo? Máme po 40 a všechno bude super. Mám třeba teď klientku v dlouhodobějším programu, která jde za tou vyšší vizí a úplně ji vidí, ale pokulhává v té realitě, v těch vztazích, v tomu vztahu ke svému tělu. A já věřím, že se to nejdá obejít. Že nemůžeme vytvářet tu vyšší vizi a pracovat jenom na ní a popřeme určité věci, zavřeme oči před nějakými věcmi, které se dějou a souvisí přímo s námi, protože se dějou nám. Takže to vlastně neobejdeme. A ta kniha, kterou jsem napsala, tak ukazuje tu moji cestu, protože začíná ten příběh už téměř před 10 lety. Takže já to mám odžito těch 10 let, a i když kniha zachycuje jenom 3 roky, 3 roky té mojí klíčové
transformace, toho probuzení, toho uvědomění z toho nevědomého automatického života na nějakého autopilota do toho uvědomování, vůbec ta schopnost se zastavit, podívat se do sebe, jak se cítím, co to vůbec znamená najednou si uvědomit sebe. A do toho dvě malé děti, příběh začíná cestou stěhováním do Šanghaje. Moje dcera, naše dcera měla tehdy 16 měsíců a byla jsem v 7. měsíci s druhým dítětem, se synem. Takže to byly extrémní podmínky, které, ale když se dívám zpětně a už se na to dívám jako kouč, jako ta moudřejší žena, i s odstupem času, s odstupem toho odžitého, co vlastně se mi dělo, proč se mi to dělo, co tomu předcházelo a jak jsem si tím procházela a co mi pomáhalo. Takže věřím, že to může právě obrovsky pomoci druhým lidem. Už je to odproštěno od té přímé bolesti, od těch intenzivních emocí a i z pozice koučky, a už mám za sebou stovky klientů ve skupinách, individuálně, tak už jsem dokázala vypíchnout, co tak všeobecně může pomoci v takových náročnějších obdobích, a to jsem dala do knihy taky, jako takové vzdělávací, řekněme, inspirativní kapitoly, co můžete udělat, co se vám třeba děje, jak to zvládnout lépe, jak tím projít. Takže vlastně, ale je to založeno na tom mém hlavním příběhu toho, co se dělo mně, co ta změna obnášela a jak moc to bylo těžké, protože věřím, že s tím se může mnoho žen identifikovat, že prožívají třeba něco podobného, i když třeba ne v tak extrémních podmínkách. Ale já osobně vnímám, že jsem ty extrémní podmínky potřebovala, protože hodně vydržím, že jo, hodně jsem dokázala dřít, hodně nevidět, ano. Takový ten mužský program, hodně iluzí, hodně masek, role, jo, prostě... Takže jsem potřebovala takové extrémní podmínky, abych se mohla zastavit. U tebe to třeba bylo i to zranění, u mě to bylo, hele, tak vezmeme Věrku do Číny, úplně ji vyhodíme do jiné časové zóny, mimo roli ředitelky eventovky, kterou jsem tehdy měla, dvě maličké děti, neumí ten jazyk, nic si nepřečte. Tak to musela být. A já jsem souhlasila. Ano. Takže ten příběh byl drsný, ale když se dívám zpětně, tak jsem za to velmi vděčná. To je právě to, co jsem si při psaní uvědomila. Vděčnost za těch posledních 10 let, ale kniha není takovým jako krásným, kniha je velmi ryzí a velmi o realitě. Opravdu sdílím velmi niterné věci, které jsem třeba ani nikdy nikomu neřekla. I moji rodiče se některé věci dozvěděli až z knihy, protože věřím právě v tu cestu vnitřní pravdy a je to nyní opravdu potřeba, aby se lidé, ženy dokázali nyní podívat na opravdu tu pravdu, jak žiju, jak se k sobě chovám, co mi sedí, co mi nesedí, co dělám kvůli tomu, že se to očekává, že to chtějí druzí, nebo že tak se má chovat máma. Takže se to začíná všechno rozpadat a není to vždycky snadné pro ty lidi. Ty jsi vlastně mluvila i o tom, že se otevřelo něco nového, že se otevřelo nějaké nové pole možností pro tebe s tímhle procesem a že jako kdyby byla uzavřena ta kapitola jakoby osobní a otevírá se kapitola interpersonální, bychom mohli říct, prostě pole pro větší vizi. Pro větší vize i třeba jiných žen. Co to teda přesně znamená, jo? Ta větší vize pro tebe? Já vnímám, že jako bych nyní stála pevně na těch svých pravdivých nohou. Bosá a možná nahatá, ale přesto velmi jako ukotvená. A vnímám mnoho inspirace i mnoho vnitřní síly pro to otevřít to pole možná pravdy a různých nových možností pro druhé ženy. A věřím, že není náhodou, že žiju v zahraničí, žijeme v Německu a
Jezdíme často do Kanady, teď momentálně tady, když nahráváme, se nacházím v Kanadě a vnímám mnoho jakoby nových vlivů. Jakoby to, co mám otevřeno, tu vnímavost, tak nasává hodně široké vjemy a inspirace, jak žít. Takže se mi otevírá tím, že jsem v sobě, v té pravdě, tak jako ukotvená a v pohodě, nepotřebuju si už řešit různé vnitřní mindráky, komplexy, jo, to všechno mám za sebou, obrovskou cestu, postavit se takhle nahatá v Kanadě a říct si, jsem v pořádku taková, jaká je, taky nebylo jednoduché a přišlo to s procesem, jo, necítit si třeba méně ceně v Německu, v západním. Tak vnímám pole takových nových, neotřelých možností, možná bych to nazvala polem svobody, vnitřní svobody. A skrze mě, skrze to, co sdílím, co píšu na sítích, podcastech, tak to otevírám a aktivuju pro druhé. Aha, já můžu žít třeba tak, jak opravdu cítím. Možná se to dá dělat nově, než to dělám teď. Možná můžu být mámou, jakou opravdu cítím, a ne jakou mě chce mít manžel, jo? Nebo maminka, nebo jak to dělala moje maminka. Takže vnímám svoji energii jako transformační, což nemusí být pro všechny příjemné, protože umím se dotknout věcí relativně napřímo, které v lidech můžou vzbudit ty nepříjemné pocity, že jo? Aktivuje to nějaký vnitřní marast. Takže to teď vnímám, jakoby otevírat pole svobody, vnitřní pravdy a nových možností pro ženy. Vyslíkat se z těch svěracích kazajek rolí, a takových očekávaných společenských předsevzetí. A pak vlastně následně ženy tím procesem celým provést, protože ten proces je proces. To chce to určité období, určitou práci, určité odhodlání, sílu ustát si to prostě v té realitě, protože ta bude, že jo, různě se chtít tvarovat, nás tvarovat zpátky a podobně. Takže je asi tak to vnímá. Mezinárodní dosah a mě vlastně zaujalo to, že máš aj zkušenosti z různých zemí, ať už je to teda Čína, nebo je to Kanada, nebo je to Německo. A všude tam vidíš ženy, které prostě jdou tím světem a, no, jak bych to řekla, prostě žijí ty své životy, ať už autenticky, nebo v roli, prostě tak, jak umí. Jaký jsou v tom vlastně rozdíly? Když se třeba podíváš na ty různé země, tak by mě zajímalo, jak to třeba vypadá v Číně, jak to vypadá v Německu, jak to vypadá v Kanadě, jak to vnímáš v Čechách. Všude tady máš vlastně možnosti, v Číně možná ne, ale co já vím, nejenom to sledovat, ale působit jako koučka a mentorka. Tak pojď mi říct, jak to vidíš. A toto všechno, co vlastně každý den prožívám a sleduju, pozoruju, tím, že v tom jsem, to mě baví, se otevřít do toho žití a naučila jsem se to vnímat bez posuzování a bez hodnocení. To taky byl proces, jo? Protože jasně, skrze nějaké své vnitřní nastavení jsem to hodnotila. V Číně žijou takhle, v Kanadě takhle, a to je blbý a tohle. Ty si teď řekla krásnou věc, co já vím, jo, v Číně. A mě vlastně tento postoj velmi pomáhá, protože co já vím? Co já vím, co je správné? Co já vím, jak má žít správná máma? Co je správná máma? Co je normální žena? Jak by měla vypadat manželka? Co já vím? Nikdo z nás to neví. My se na to díváme optikou naší výchovy, společnosti, nějakých kolektivních zvyklostí. A to vnímám jako klíčové si uvědomit a dostat se do té fáze, co já vím. A co já vlastně vím, jak je to pro mě? Pojďme to objevit, pojďme to pozorovat. Takže já tím, že už vlastně roky se učím uvolňovat do toho, co já vím,
Tak se můžou dít ty zázraky, že si všímám některých věcí, můžu se tím inspirovat, můžu o tom mluvit a psát tak trochu s odstupem, jo? Že do toho neprojektuju ty svoje názory anebo nějaké bolístky. Jo? Já bych mohla, a taky jsem to na začátku života v Německu měla, skrze kritické oko jsem se dívala na Němky a jak žijou. No, 36% z nich, 36% z nich si vybere, že nebude mámou a rozhodne se proto. No to je strašné. Jo? A teď se na to dokážu dívat, co já vím. Tak to pojďme prozkoumat. Co je vede, jaká je ta žena, kterou vede k tomu se vědomě rozhodnout nemít děti? Jaká je Kanaďanka, pro kterou je přirozené být doma s miminkem 6 týdnů a pak jít do práce? Co já vím, co je správné? Co ji vede k tomu? Kdo jsem já, abych ji hodnotila, to je špatně, ubližuje dítěti? Kdo to ze mě mluví? No, možná moje výchova, možná české nějaké přesvědčení, že to je špatná máma. Ale já pak vidím ty děti a už to sleduju roky a vidím, jak ty děti jsou úplně v pohodě, jak vzkvétá manželství, jak vzkvétá ta žena. Co když je v pořádku, že ona to má tak a já to chci mít jinak? Takže rozdíly vnímám hlavně v tom, co si ty ženy, jak moc si dovolí být sami sebou a možná už objektivně dokážu říct, že na západě si to ženy dovolujou víc, jakoby měli generační náskok. Protože už i jejich maminky si to dovolovaly. Takže vnímám, že s postupem té generace je to přirozenější. Jsou více ženy sebevědomé na západě v tom si říct, i doma, já to chci mít takhle. A jít si klidně na kafe s kamoškou, která to chce mít úplně jinak a ta se najednou rozhodla, že do práce se určitě nevrátí a zakládá si mateřské centrum a chce být úplně, úplně jako free a předtím byla nějakou top manažerkou. A jo, je zajímavé, jo, je to tady daleko, teda tady, teď jsem v Kanadě, velmi daleko svobodnější v tom hodnocení. Jakoby si to i lidé méně dovolovali, a jako by to už nebylo v jejich nastavení, jako by v těch ženách se něco propustilo. Jo, úplně je tam větší uvolněnost toho, aha, ok, jako není tam už ten vnitřní program hodnocení, ježiš, tak to je, no to je divný, no to nemůže, to je blbá máma. Ale přitom ta vnitřní pravda je, že by třeba taky chtěla jít do práce po tom porodu. Takže, a třeba v Číně naopak tam vnímám to ještě třeba těžší mnohdy než v Čechách svázanost tou kulturou. Jo, to, jak se ty věci dělají, je tam režim, který nepodporuje vnitřní osobní svobodu. Takže je to fascinující pozorovat a nechávat to na sebe působit a skrze mě otevírat právě tu větší sebejistotu v těch ženách, to pole sebejistoty rozšiřuju jakoby v těch ženách, že můžeš, opravdu můžeš, ale přitom vím, že je to těžké žít. A s tím, že nám pomáhám. Ono uvidět a tím, že nám otevřít třeba to, jak chtějí žít, skrze nějakou vizualizaci, vidět to moje pravé já, je jedna věc. Ale žít to v té, řekněme, české společnosti, třeba v tom menším městě, je náročné a tím, že spocházím z toho a prošla jsem si tou cestou, tak věřím, že můžu ženám velmi pomoct v tom procesu, který chce čas, je tam v pohodě být trpělivý a jít krok za krokem. A to vnímám i u sebe, u té vyšší vize, že pořád je potřeba vnímat tu naši realitu, tu každodennost, i tu omezenost. Hodně se teď řeší, ten neomezený potenciál. Ale já nevěřím, že jsme neomezení. Už jenom to, že máme tělo, které potřebuje spát, které potřebuje odpočívat, jíst, kdy máme vztahy, které mají nějakou dynamiku, nějakou svoji prostě strukturu, nejsme neomezení. Takže i ta vyšší vize, u té vyšší vize je potřeba, aby se nějak odvíjela v souladu právě s tou naší omezeností v každodennosti, s naším tělem, v našich vztazích, a v tom prostředí, ve kterém jsme, protože není náhoda, že tam momentálně jsme. Takže když chceme být někde jinde a nějací jiní, tak je to určitá cesta a můžeme si ji dokonce užívat a být na ní trpěliví.
Zajímavé se mi, jestli jsem odpověděla na otázku. Ale já myslím, že jo. Otázka byla Promiň, prostě, Anika. Jak to vidíš jako v rámci těch kultur. A ty si tam nadnesla vlastně to nehodnocení, ale zároveň, že každá ta kultura je specifická, takže tam jsou určité podmínky, což je to prostředí pro to, aby se vlastně ty ženy, ale i muži mohli rozvíjet, vyvíjet a jít do té autentičnosti. Takže když mluvíme o tom omezení, tak ano, samozřejmě, jako to je vlastně i to, naše tělo je naše prostředí, prostředí pro naši duši, ve kterém žije. A já si to teda teďka taky užívám i v rámci vztahu, protože tím, co se vlastně děje kolem mě a jakým způsobem reaguje moje tělo a jak vlastně do toho jdu, najednou vnímám i jako různá omezení. Například úplně jako to vám jako nedocvakne. Ale ve chvíli, když najednou přestanete mít sílu, energii a třeba i pohybové možnosti vašeho těla pro některé věci, které jste dříve dělali úplně jako s přehledem. Jo? Třeba, já nevím, výšlap na sněžku bych teďka jako nedala. Jo? Před operací určitě ne. Tak zjistíte, že najednou váš partner ale má ty svoje prostě potřeby fyzické, co se třeba týče výšlapu na sněžku, tak ne, tohle není jako úplně příklad ze života, ale jenom to tak jako přirovnávám úplně někde jinde. A teďka najednou se s tím vyrovnejte, že jako vlastně vy už mu fyzicky nestačíte. A tady se jakoby vlastně, tak mám se ráda, nebo se nemám ráda taková, jaká jsem? Ne, je to v pořádku. Je to v pořádku tak, jak to je. Nebo aspoň já to takhle vnímám. Ale třeba poprvé mi do života úplně přišly takovéhle myšlenky, že vlastně mé tělo má jiné, úplně, ale úplně jiné dispozice než tělo mého muže. Ale i v rámci tohoto se dá prostě nádherně žít a rozvíjet se. A je to skvělé uvědomění a skvělý seberozvoj. Konec konců, já se teďka hodně zabývám human designem a tam existuje v jedné bráně, kterou já mám definovanou, určitý druh magie, která vlastně tvoří tady z toho omezení. Prostě ten potenciál se nejvíce rozvíjí ve chvíli, když přichází to omezení. A velká vděčnost, jo. Protože cítím sílu, cítím potenciál a přitom někdo by třeba nad sebou už zlomil hůl, ale je to taky v pořádku, protože to zase vede k tomu sebepoznání. Je to tak. A to jsou i třeba ty náročné momenty některé v životě, které by měly tendenci nás hodit, že to nemá smysl a nic se nám nedaří a nezvládneme to a není možné to mít jinak, protože, nebo prostředí, ve kterém jsme, vztah, ve kterém jsme. Ale já opravdu jsem přesvědčená o tom, že tam, kde jsme, tak máme být, nebo takový, jací jsme. Ať už, že je to výsledek našich předchozích rozhodnutí, tak je fajn za to přijmout zodpovědnost, přijmout to, jak to teď mám a uvolnit se do toho. V pořádku, tak teď je to takhle. Teď se můj život odvíjí tady, nebo takhle. Teď funguju takhle a je to jiné. Protože čím dřív to přijmeme, tak tím dřív s tím můžeme něco dělat, ať už tím, že to chceme změnit postupně, anebo tím, že v tom začneme hledat ty dary, přesně, a ty možnosti. Jaká možnost se pro tebe ukryla v tom, že jsi zůstala ležet po zranění kolene, že jo, koleno to bylo, a našla si v tom ten
dar, i když ten moment, kdy trpíme a zlobíme se, tak ho třeba nevidíme, ale má to smysl celá ta zkušenost. A je to velmi osvobozující, takže přijmout to, jak to máme, kde to momentálně máme, vnímám jako klíčové. Abychom to mohli postupně proměňovat s ohledem na to právě, jak to máme a třeba s kým to máme. Je to určitě tak. Vlastně se uvolnil obrovský potenciál z toho uvědomění, když si uvědomím svou situaci. A vlastně byl to přelomový okamžik, změnilo mě to. To, co je na tom zajímavé a fakt jako hodně zajímavé, je to, že takové okamžiky už byly předtím, jak dlouho člověku trvá, než se přehoupne vlastně z role oběti do toho potenciálu. Že jako vnímám, že čím víc toho zažívám, tím je tady tohle překlopení rychlejší. Že to jde rychleji. Že už tehdy, když jsem jela do té nemocnice, jsem věděla, že tohle je prostě hustá situace, která mi přinese jakže obrovský věci, ačkoliv to vypadalo jako hodně tragicky a bylo to prostě šílený, tak přesto už jsem to věděla. A to člověka hodně posílí už v ten okamžik a ta role té oběti nemusí být jako, co je na špatně na roli, v roli oběti, jako klidně si to užijte v roli oběti. Je to někdy potřeba, prostě proč hrát tu roli, že jsem nad věcí, když jako nad věcí nejsem, jako jo. Ale je super vlastně vědět, že tady jako je ještě ta další možnost a ta další možnost a že to jako přijde a že se to překlopí. Ano, ano. Já to vnímám, že to pak už bereme s každým uvědoměním si těžkosti bereme sportovněji. Jo, že pak to přesně procházíme tím třeba rychleji, v roli oběti jsme třeba 3 dny, jo, vybrečíme se, poležíme si u Netflixu, já se taky ráda v určitých věcech vymáchám, protože už vím, že je to součást procesu a že je to prostě super, ale je to rychlejší, méně bolestnější, je to také sportovnější, mě to přijde. Je to taková... A mě třeba... No. Já tě nechám mluvit. My to máme spožděný, takže já tě nechám mluvit. No, mě třeba pomáhá si uvědomovat a říct si, něco se děje. Třeba cítím nějaký vnitřní tlak nebo nějaký smutek. Nějakou přijde nečekaná hádka s partnerem. Něco se začne rozbíjet. Jo, jako já si v ten moment to mě pomohlo a naučila jsem stále s procesem, jo. Říct si, něco se děje. Jako něco se děje. Nevím proč, nerozumím tomu, nebo se mi to nelíbí, ale nechám to dít. A dokážu k tomu přistoupit z takové role, jakoby v takové zvídavosti, jako tak to jsem zvědavá. Jo, ale to uvědomění, že se něco děje, mě obrovsky pomáhá, protože to z toho sejme ten tlak a to pnutí, jako ta zloba do prdele, protože pak se toho může dít ještě víc a horšího, ale dokážu se dát do toho, tak se něco děje. I když jsem někdy v té roli oběti, přesně jako kruci, tak jsem chtěla mít kampaň, jo, a ono prostě toto. Ale pak je tam ta, víš, ta meta pozornost, jako tak pozor, něco se děje. Tak se prostě něco děje. Tak jako něco se děje, nechám to dít, má to asi nějaký smysl, tak třeba zvolním, co můžu poupravit, co můžu zrušit, kde si můžu odpočinout. Jo, už dokážu v tom tak jako to trochu uvolnit, aby to tak nebolelo, ale přesto to nechám dít, protože hluboce věřím ve smysl všech věcí, co se nám dějí. No a Věrko, pojďme se teďka podívat na to, co vlastně možná, pokud ti do toho nepřijde něco, se děje, chystáš? Já teď jsem tady v Kanadě, teda pokud to posloucháte, už jsem možná zpátky v Evropě, ale na toto léto jsem tu na 6 týdnů, skoro 6 týdnů, tak jsem si dala takový záměr, aby
se mi případně otevřelo to, co se otevřít má. A mám nějaký plán, co chci na podzim spustit většího pro širší veřejnost, pro vícero žen, ale dovolila jsem si od konkrétní podoby se odprostit a uvolnit se do toho uvidíme. Takže jsem požádala i Kanadu, a teď jsme byli i v New Yorku, Ameriku o spolupráci, to taky ráda dělám, ať mi přinese to, co má. Protože některé věci, když chceme vymyslet, tak je pořád vymýšlíme prostě z té pozice, kde jsme, jo? Mentálním nastavením prostě, které je nějakou naší zvyklostí. Tak jsem si dala takový záměr, hele, uvidíme, jako nechám se překvapit a třeba se jenom zapisuju, když přijde nějaký vhled, nějaké uvědomění, ale momentálně, co přichází, tak je takové odpočívej, nedělej, čtu knížky úplně, jo, vždycky si povím, co by se mi teď fakt chtělo, co potřebuje moje tělo, protože duše komunikuje skrze tělo, je svalit se na soufa a číst si a jet někam na výlet s manželem a takové věci. Takže někdy moje ego jako, no prdelky, vymýšlej něco, teď už to musí mít nějakou formu, kampaň musíš naplánovat. Ale ta pravda, ta opravdová pravda je, že se mi teď tak chce se uvolnit, užít si děcka, odpočinout si, nasát tu přírodu, ten vzduch kanadský a úplně, tak zatím jsem v této fázi. Ale vím, to je taky ten sportovní postoj, že se na to nebudu zlobit. Už dřív bych tlačila, že jo, přetlačila to a pracovní bloky si tam dávala. Tak teď je to více takové, co se mi chce, příspěvky, které přijdou, podcasty vydávám, které mám připravené a i do tohoto se dokážu uvolnit, protože vím, že se skládá něco, co zatím nevidím konkrétně. Já to cítím. Cítím, úplně vidím ty ženy a vidím, že to je jakoby nový kód do té společnosti. Aha. Něco tam je, bude nově a možná si to teď hledá ta správná slova i tu správnou formu, protože já nechci vybírat z formy, řekněme třeba toho online kurzu, kterou znám, jak to funguje. Takže to nechávám dít, protože věřím, že nějaké nové věci přijdou z toho, řekněme i z toho nic, jo, úplně z toho puštění a věřím, že se to poskládá a už mám zkušenosti, že jako online podnikatel, jako coach, že když přijde nějaký nápad, vím, že to budu schopná technicky udělat, vím, koho požádat o pomoc, takže je momentálně taková fáze. Vím, že přichází nová etapa i v podnikání, v projektech, že to bude větší než doteď. A má to v sobě nějaký nový kód, tak to zatím vidím. Ale dovoluji si se uvolnit do toho, skrze tedy odpočinek a užívání si rodiny a prázdnin Kanady, aby se to mohlo zrodit. Mm-hmm. A to je taky důležité, jo? Teď máme více složek toho života pozemského. A teď mě třeba velmi baví ty vztahy a poznávání nového. V loni jsem měla hodně odpočinkové léto, spíš jako doma, co nejvíce sama. Teď mě baví to vnímat ten venek a ty přátelé tady a ty novinky v New Yorku úplně wow. A co to ve mně udělá? Uvidíme. A jak se to projeví v podnikání? Uvidíme. Nějak se to určitě projeví. To je velmi inspirativní. Já jsem to vždycky radila jiným ženám a možná, že jsem to někdy málo žila, ale prostě musíte žít ten život venku, nebo nemusíte, ale je tady i život venku a ten přináší inspiraci. Ten často přináší vlastně to, abychom měli na co reagovat. A ve chvíli, když se uzavřeme doma, tak jsou tady lidé, kterým to dělá skutečně jako úplně moc dobře a vymyslí jedinečné věci, ale pro mě, a teďka je to jenom pro mě, ten život je vlastně venku. A ačkoliv já mám tendence se uzavírat do nějaké své jako věže, tak naopak mi velmi dělá dobře, když jsem v kontaktu s jinýma lidma. Protože jak se mi skutečně může stát, což se mi teda stalo. Ona to byla doba covidu, taky to byla doba
vlastně intenzivního kojení, intenzivního podnikání online. A já jsem skutečně byla skoro pořád sama, jenom s nejbližší rodinou. Ano. A pak to, co si líčila, že vlastně jsem ani nevěděla, co si mám prostě s těma lidma povídat. O čem s nima mluvit, protože můj svět najednou byl úplně jiný. Já jsem měla úplně jiný přátelé, onlineové přátelé, já jsem měla úplně jinou inspiraci a kromě toho jsem nešla ani na pivko, ani na vínko, protože jsem kojila. Takže najednou tady nebyly ty plochy, které se stýkaly a svým způsobem jsem z toho byla dost zaražena. Teďka už se to zase uvolnilo, je to jinak, ale minulé léto třeba tohle bylo jako zajímavé poznání, co třeba přináší intenzivní podnikání v online. Jo, je to tak. Je to tak a teď, když si to tak uvědomuji, jak to povídáš, tak vlastně je to úplně přirozená fáze, protože přesně covid, ty malé děti, bylo malé to děti, intenzivní. Ano. A hodně intenzivní podnikání. Ano, je to tak. Loňské léto jsem měla, že jsem fakt chtěla minimálně cestovat a pro mě bylo čím menší počet dětí doma, tím líp. Úplně jsem potřebovala si fakt odpočinout vnitřně i fyzicky a až teď vlastně cítím to, vidíš to, jak jsou to přirozené fáze života i podnikání, že až teď cítím úplně to jako, jo a teď tu žijeme u Tchánovců, mě baví s něma kecat a jo úplně mám teď už tu fázi toho a možná to je to, co právě přinese to nové, jo, že se uzavřela i v tom podnikání nějaká ta vlna, jak to teď fungovalo a mám teď už chuť a i fyzické možnosti těla, po tom, co jsem hodně odpočívala vlastně minulý rok, tak i teď, i třeba více jsem začala běhat, cvičit, ale přišlo to samo. Přišlo to, jo, předtím to byla fakt jenom jóga klidná, tiž to je opravdu zajímavé uvědomění, díky za to, jak máme ty energie, víš co, jak se to pole drží a můžeme se do toho uvolnit, že se to děje i teď v průběhu rozhovoru pro nás, že vlastně teď je přirozená ta fáze zase té expanze, toho extroverta, který přinese zase něco nového a budu mít sílu, energii to zrealizovat. A současně vím, že je v pořádku, že to zatím nevidím a vlastně si užívám tu fázi, jo, té otevřenosti a najednou zase mám chuť na ty lidi a co se může stát, že to někdy je třeba i proto naše ego, to vnímám i třeba u sebe jako come on, víš, jako jo, mělo by to být už jinak, nebo rychlejší, nebo víc peněz, větší obraty, nebo prostě něco. Nechat to dít, všechno má svůj proces, proto vnímám, že nejsme neomezené bytosti. Náš potenciál není neomezený, protože i už jenom třeba ty vztahy rodinné, že jo, mají nějaký svůj projev, nějakou dynamiku. Naše tělo má nějakou svou dynamiku. Jo, přesně byl covid, kojení, děti, intenzivita výdeje energie v podnikání a pak trvalo, no fakt normálně, rok a půl, než jsem se dostala teď do té fáze jako a už se mi zase chce a mám na to sílu. Jo. Takže nechat některé věci dít a být trpělivý, ale poctivě si dělat, co já říkám klientům, do your homework. Udělejte ten domácí úkol, jo, jako tu vnitřní práci, nebo vizualizace, vnímat tělo, poslouchat, co potřebuje, pracovat na těch vztazích, jo, vizualizace upřímnosti a podobné věci, jako dělat tu práci na sobě. Určitě. Ale současně to, co z toho vznikne, nechat dít a být trpělivý, protože to má určitou dynamiku a v interakci s těmi druhými a v té naší každodennosti to chce nějaký čas a nese to sebou, že jo, nějaké projevy, které třeba nemusí být příjemné. Víš, co se mi na tom líbí, že to je takový v důvěře. Jo, že je to jakoby vlastně, že to všechno děláme jako s tou důvěrou. Že tam je vlastně svým způsobem taková víra. To není náboženství, ale je to víra v to, že je jakoby všechno v pořádku
a že s každou to situací je možné nějak pracovat, ale zároveň je fajn přijmout tu dynamiku, kterou to prostě přináší. OK, dobrá. Věrko, kde tě naši posluchači najdou? Pokud máte rádi sociální sítě, tak jsem na sítích Facebook Věrka Švák nebo moje skupina na cestě s Věrkou. Mám taky moc ráda Instagram, tam jsem jako New Era with Vera, ale klidně i Vera Švák tam najdete. A mám ráda příběhy, stories, takže to hodně sdílím a tam cítím, že to je pro mě takový deníček, kde dávám i různé tipy do života a vůbec Instagram mám moc ráda, ty příběhy. Pokud máte rádi podcasty, jako předpokládám, že ano, tak ten můj se jmenuje Na cestě, najdete ho klasicky, že jo, na Spotify, Google Podcast a podobně. No a nebo se můžete odrazit od mého webu verasvach.com, kde mám i možnost objednat si knihu, i odkaz na podcast, dá se poslouchat přímo na webu, i odkaz na sítě, takže tam najdete všechno. A nebo mou knihu můžete koupit už i v knihkupectvích, nebo na e-shopu, v knižním klubu a podobně. Bezva, tak to je úplná paleta možností, kde Věrku najde, jako tady se nám tak jako, jsem si teďka představila takovou tu bomboniéru Merci, víš? Ano! Můžeš si vybrat, jak si s Věrkou setkat. A tím pádem vlastně dávám posluchačům tu zodpovědnost, ať si vyberou. Jestli si chtějí stáhnout takový magnet, co mám na webu, to je taková aktivace 5 dní, že se sebou můžou pracovat, ale je to zase ta práce. Já ráda tu zodpovědnost dávám do těch rukou lidí, případných klientů, ať si vyberou, ať si udělají tu práci, nebo si mě najdou, nebo si spustí tu 5 denní aktivaci, nebo tu knihu musí jít a koupit. A protože tím se už ukáže určité rozhodnutí, tak jo, tak já chci něco pro to udělat pro sebe, chci to udělat třeba s Věrkou. Tak jo, děkuji moc, Věrko, že jsi tady s námi byla, že jsme si popovídali o tvé cestě a o tom, co se teď otvírá, jaká cesta se otvírá. Bylo to moc fajn, takže věřím, že se to i našim posluchačům líbí a že si vyberou nějakou tu čokoláčičku. A loučím se i s vámi, mé milé posluchačky a posluchači podcastu Srdeční záležitosti. Tohle byla Věra Švach a příště si zase budeme povídat s jinou online podnikatelkou nebo podnikatelkou, která má svoji srdeční záležitost. Ale, Věrko, ještě mi neutíkej, co je vlastně tvoje srdeční záležitost? Já vnímám, že to, co přičem opravdu plesá moje srdce, je ta procesní práce s těma ženama. Když vidím ty jejich procesy, ne ty výsledky, protože výsledky můžou být taky iluze. Nebo vnímáme výsledek teď, ale on může se odvinout úplně jinak. Takže mojí srdeční záležitostí je procházet kusem cesty se ženama a vlastně uvědomovat si právě tu cestu. Ty jsi prostě cestovatelkou všude. Prostě na cestě, přesně. Na cestě. Takže jo, naschledanou, naslyšenou. Mějte se krásně. Naslyšenou, děkujeme.